Jdu domů, mami. Vlastně stále chodím domů. Jenže tu už nejsi. Vlastně jsi na pořád. Odemknu a slyším tvé, kde jsi byla, Evi, tak dlouho. Tenkrát bych řekla, na vodě, mami. Dnes za tebou u kostela. Seděla jsem na lavičce a dívala se na tebe. Do nebe. Vždycky tam jsi. A posloucháš. Jen lidé, co jdou okolo, se diví, s kým si povídám. Jdu domů, mami. Tam, kde voní laskavost a čerstvý chleba s máslem. Tam, kde zpívá voda v konvici a mlýnek drtí zrnka kávy. Tam, kde je teplo, i když v kamnech oheň nehoří. Tam domů. Tam, kde nebylo nikdy málo času na slova. Tam, kde už nejsi. Je ticho. Jen tikot hodin. Jen zvuky z ulice. Jen hlasy sousedů za zdí paneláku. Dnes. Tenkrát. Že se propojilo. Jdu domů. Maminko.